Teďka jdu na prohlídku bytu. Je to moje úplně první prohlídka tady ve Vancouveru. Je to vlastně taková prohlídka, že prostě vůbec napsal, ať prostě mezi jednou a druhou hodinou polední v neděli lidi přijdou. My uvidíme, jak to bude zorganizované a uvidíme, kolik tam jako bude lidí. Přátelé, ale moje přímá reakce na to teďka, co jste viděli, bylo tam tak 60 lidí se na ten byt podívat. Bylo to vlastně studio, apartmán, lokace tady tohodle bytu je jako fakt výborná. Tady to je blízko úplně všude prostě. Asi tak no, ale držte mi palce, a protože potřebuji najít ubytování do příští středy. Což je... Kámo, za 3 dny, hej. OK, no. Mám další prohlídku bytu, je to teda Vancouver Sever. Teďka jsem vystoupil z autobusu a vypadá to tady nějak takhle. Tak, jdeme na to. Tak jo přátelé, co ta prohlídka? Hele, severní Vancouver, Center Longsdale, 18. ulice. Tady ta lokalita je fakt mega pěkná. Je tady klid, pohodička, málo aut, málo lidí. Tady prostě lidi hrajou fotbal, jo. Je tady fotbalové hřiště, tady se piknikuje a není to jak v downtownu, kde prostě miliarda aut jako provoz. Tak tady to je úplně pravý opak. Hele, to ubytko nebylo špatný, byl to basement. Určitě by se tam bydle dalo, to neříkám, že ne. Když jsem tady tu lokalitu procházel, tak já jsem zjistil, že bych potřeboval víc obchodů, fitka a tak dále, prostě jako být víc ve městě, ale když se tady takhle kolem se podívám, jako krása, jako je to tady fakt super. Já jdu z třetí prohlídky. Jsem mladý Pučina, tady blízko Univerzity Britská Kolumbie. Potřebuje místo sebe někoho na pokoji od 21.5. do 30.6. a nabízí to za $800. Což je teda jako velmi slušná cena, vzhledem k tomu, že tady je asi 6 pláží, mraky parků a celé tady to okolí je jako fakt nádherné. Na jednom tom patře je vlastně 6 pokojů, tím, že teďka tam víceméně jako nikdo nebude, protože odjíždějí domů na nějakou dobu. Někdo tam bude, někdo zase ne. Hele, líbilo se mi to, je tam velká kuchyně, můžu se tam jako vařit, nemusím si ani tahat žádné hrnky, ani hrnce, nic podobného. Co se týče nějakého prání a tak dále, tak pračka je vlastně dole v basementu. Ve sklepě, už nevím ani česky, ani anglicky už neumím. Thank you.
přátelé, takže věc se má tak, že od 21.5. bydlím na lokalitě UBC, což je právě to teďka, co jste viděli. Moc se těším na prozkoumání tady té oblasti. Možná dostanu i práci na UBC, to se ještě uvidí. Každopádně určitě tady prozkoumám pláže, prozkoumám tady okolí. Těším se, že budu mezi studenty. Takže tak, dejte odběr, dejte like a zase někdy u příštího videa. Čau.